To jo, ty politíku, vole. Tati? No, co je? No, hele, taková otázka, můžu dneska večer ven s klukama? Jako ven dneska večer. Jo. Jsi asi blázen, ne? Zítra ráno vstáváme na ten oběd k babičce. Jak babičce na oběd, tati, teď je pátek večer, vy mě nikdy nikam nepustíte. Ale mě to nezajímá, že je pátek večer. Víš, co já jsem dělal v pátek večer v tvých letech? No, nevím. No nevíš, tak já ti to řeknu. Já jsem 2 roky seděl doma na prdeli s rodičema a hrál doma žolíky, protože venku běhal nějaký smrtící virus. V té době nejezdil ani pošťák, zavřený hranice v okresu, už jsme si mohli poslat tak poštovního holuba. V té době už byly telefony a počítače, ne? A ty tak víš, co bylo, prosím tě, jsme na vejlety jezdili do Teska s rouškou na hubě. Ježiš, to byly časy. Venku policajti rozdávali blokový pokuty za to, že jsi stál na zahradě. Jo. A za 2 měsíce se u kormidla vystřídalo 5 ministrů zdravotnictví, kamaráde. Takže mi tady vůbec neříkej, že ty někam nemůžeš v pátek večer, ty. To není normální, takže to znamená, že nemůžu. No jistě, že ne, v 8 ráno tady budeš nastoupený a jedeme k babičce na oběd. Ty vole, to je hrozný. Ty vole, to je neuvěřitelný. No, taky by mě tvoje maminka zabila, kdybych tě někam pustil.